Děkuji. Já nejsem moc připraven samozřejmě, protože mač asi víte, jak to přišlo. Tak jenom krátce, mluvilo se o failech, tak jsem přemýšlel, jaké jsem měl já v životě a něco tam určitě bylo. Krátké představení, mé jméno je Jan Ajvárek, jsem z firmy Artin, ta dneska má zhruba 100 lidí, obrat zhruba 100 milionů. A první fail, který vlastně byl, že jsme začali zhruba 3 měsíce před Googlem. Kde je Google a kde jsme my, že jo? Takže to je první, jako, kde jsme udělali chybu. Nevím. Ta druhá věc je ta, že vlastně ta historie naše, my vlastně dneska děláme vývoj softwaru na zakázku, pronájem programátorů, týmu, nějaké konzultace, děláme hodně pro telekomunikace, bankovnictví. Ale když jsme začínali, tak vlastně to jsem byl já a můj kolega, dva vývojáři na volné noze. Řekli jsme, půjdeme do toho. Já jsem pak ještě odjel do zahraničí na 2 roky do Kanady, vrátil jsem se. Začali jsme pak pracovat na té firmě. No a po roce byl obrat zhruba 200 tisíc, když k tomu dáte nájem kanceláře a takové ty věci, tak vlastně, jak to říkal kolega, jedli jsme zelenou polévku. A samozřejmě já jsem už měl rodinu, už jsem měl dítě, tak jsem uvažoval, co s tím dál. Už jsem i chodil po firmách a hledal jsem jakoby jiné možnosti. Dostal jsem nabídky, ale prostě mi to nedalo a pořád jsem tomu věřil a tak jsem zůstal v Artinu a nakonec toho vznikla celkem hezká firma, která teď dělá zajímavé věci a která třeba nám i umožňuje dělat nějaké věci zajímavé typu robotické auta. I když tam taky zase Google je dál, nevím, čím to je, možná ty miliardy. Nicméně to je to poučení, které z toho pro mě plyne, které tady se opakuje. Když člověk něčemu věří, tak je potřeba zůstat u toho a ono se to mnohdy ukáže, že to opravdu funguje. Moje zkušenost je, vlastně, když vy začnete s nějakým podnikáním cukrárna a podobně, že první 2 roky lidi vás vlastně musí poznávat, musí jako si zapamatovat, že když něco takového potřebují, tak mají jít za váma. Takže já si myslím, že hodnotit nějaké podnikání dřív než ty 2 roky je možná je jako předčasné, je třeba vydržet. Jo? Ono se říká na druhé straně fail fast, když to nefunguje, tak běžte někam jinam, ale kdybych to udělal já, tak třeba dneska jsem opět jenom řadový vývojář někde v nějaké korporaci. Všechno, děkuji.